Dobrý den, paní Hanko. Dobrý den. Dobrý den, milí posluchači. Jsem moc ráda, že se opět slyšíme po delší prázdninové pauze. Vítám vás u dnešního podcastu v rámci kampaně Pečujme o své duševní zdraví. Paní psycholožka paní Hanka Vyselková bude odpovídat na vaše dotazy ohledně plánování a to konkrétně má smysl plánovat, když se vše mění, potřebuje člověk plánovat. Mám tady již první otázku, která je trošku delší, tak se do ní rovnou pustíme. Za poslední roky vnímám, že jsme v práci jaksi vedení k dlouhodobému plánování. Chápu to v pozici vedoucích, ale je to opravdu nutné taky u zaměstnanců na nižších pozicích. V dnešní nejisté a turbulentní době mi přijde krátkodobé plánování vlastně efektivnější. Například pro nejbližší půl rok či několik měsíců. Myslíte, že je možné o tom na pracovišti vést diskuzi nebo prostě potlačit své pocity, udělat pro práci vše nutné, i kdyby se ten plán nesplnil? Není tu podle vás zbytečná papírová práce? Dlouhodobé a krátkodobé plánování se nevylučuje, jde naopak ruku v ruce, protože krátkodobé plány podmiňují realizaci plánu dlouhodobých a dlouhodobé plány zase určují obsah plánu krátkodobých. Tak předpokládám, že jak na vedoucovských pozicích, tak kterýkoliv jiných jdou na přetřes oba typy a mně to přijde logické, protože mít v práci dlouhodobý plán vlastně nejen určuje směřování samotné práce a potenciuje její vývoj, ale určuje směřování a potenciuje vývoj i pozice zaměstnance. A ty krátkodobé plány to celé umožňují naplňovat. Zbytečná papírová práce kolem toho určitě bude, taková ta byrokracie, ale souvisí v podstatě i s charakterem naší společnosti, ve které je hodně zakořeněná nedůvěra a proto musíme mít všechno takové transparentní a nekonfrontovatelné. A mě zrovna ta transparentnost je právě v tomhle taková velmi sympatická. Mně z té otázky hlavně vyznívá, že pro tazatele je to na tom pracovišti takové nesrozumitelné, jak je to s plánováním, možná vůbec s takovým smyslem i toho dlouhodobějšího plánování, třeba i na té jeho pozici. A pokud se tak teda na pracovišti cítíte, určitě je to prostor to téma otevřít, samozřejmě pokud je pro vás bezpečné o tom třeba s vedoucím mluvit. A to nejenom kvůli porozumění těm plánovacím strategiím ve vaší práci, ale právě i z hlediska prevence syndromu vyhoření, protože nevidět v tom, co dělám, uh, smysl je jeden z těch rizikových faktorů. Tak přeju hodně štěstí. Děkujeme za odpověď. Druhá otázka je dána příkladem. Řeknu si, budu si každý den aspoň 15 minut číst knížku, 15 minut cvičit. Každý den si však toto nepodaří uskutečnit a pak se na sebe za to zlobím. K tomu, paní Honko. Já to znám, už se to taky párkrát nebo párkrát hodněkrát podařilo. Uh, jednak je důležité stanovit si cíl, který je reálný, to znamená, je pro vás opravdu reálné, cvičit každý den nebo číst si knižku každý den. Počítáte s tím, že některý den nebude tolik času, nebo že budete unavení, nebo že nebudete mít chuť. A ta druhá věc je pamatovat, že to já jsem si ten plán stanovila, že to není plán, který vytváří mě, ale jsem to já, kdo vytváří plán. Pokud selhávám v naplňování svých plánů, pak je právě potřeba zvážit, jestli to nenaplňování je jen otázka motivace, prostě se mi jako by do toho nechce, anebo právě nějakých nereálných možností. V obou případech je potřeba ten plán upravit a buď zapracovat na té motivaci, nějak si ji posílit, nebo, nebo si najít nějaké i vnější motivátory, anebo právě upravit ten plán. Myslím si, že není třeba se na sebe zlobit, tím si vlastně člověk jenom škodí, protože už tak je náročné dodržovat své plány a ještě když se člověk zase na sebe zlobí, tak si akorát jakoby přikládá. Ale určitě je na místě nějaká zdravá sebereflexe a sebekritika a být k sobě poctivý vlastně zvážit si, čím vším to může být. Takže když se vám nedaří dodržovat plán, zastavte se, přehodnoťte a podpořte se, jak to dělat, aby se vám to dařilo. Mm -hmm. Dobrá rada. Další otázka. Čím jsem starší, tak mám větší obavy plánovat cokoliv mimo povinností, například i termín dovolené s obavou, že do toho zase přijde něco důležitějšího, třeba nemoc, například a tak dále. Ono to je v podstatě přirozené. Čím víc zkušeností máme s tím, jak se nám naše plány nabůravají, tím spíše se toho bojíme, nebo se nám do toho moc nechce. A to je jednak z hlediska toho, o čem uh, uh, ta zatel píše, že se prostě náš plán nemusí zrealizovat. A nebo musí mít proto připravenou nějakou alternativu a to stojí energii, takovou zácnou energii, takže se nám do toho opravdu nemusí chtít. Ono je dobré si toto uvědomovat, že když mě čeká nějaké plánování, třeba třeba to dovolené, tak si uvědomit, že se mi do toho nechce, protože se to právě může nějak změnit a že tato obava a taková ochrana sebe vlastně ovlivňuje moji chudět. No a pokud se člověk potom chce jakoby podpořit, aby ta chuť jet byla zase větší, tak je dobré si uvědomit, proč se na dovolenou těším, co mě na tom láká. Jakoby snažit se ty misky vach dát do nějaké rovnováhy. A prostě s tímhle počítat při plánování, ale samozřejmě i při té samotné realizaci, že tam budou faktory, kvůli kterým se mi bude chtít, ale i kvůli kterým si mi chtít nebude. No někdy je až smutné, že takové ty potenciálně krásné zážitky... Kazí naše obavy nebo prostě nějaké zkušenosti a dodávají tomu takovému jednoduchému pocitu nadšení a těšení se takovou hořkost. Ale zároveň je to takové upřímné, že věci prostě nejsou černé a bílé, ale že ve smyslu každý zážitek zahrnuje opravdu celou škálu emocí. Tak hlavně to berme přirozeně a pokud se chceme podpořit, tak je důležité udržovat tu misku vách v rovnováze. Mm -hmm, super, Děkuju. Teď se nám sešly dvě hodně podobné otázky, proto je přečtu jednu po druhé a paní Hanka odpoví na obě zároveň. Takže ta první zní, je z obecného hlediska pro člověka lepší si věci plánovat, nebo to čistě závisí na subjektivním pocitu a charakteru člověka, jak to má nastaveno? A ta druhá, vždy mě zajímalo, jestli mohou být šťastní i lidé, kteří neplánují vůbec a žijí ze dne na den takzvaně. Netají se tím, že jim to vyhovuje, mohou být šťastní, nebo je to jen nějaká póza jejich. Samozřejmě to velmi záleží na subjektivním nastavení, ale také na životních okolnostech. Jakou mám potřebu plánovat, a to právě nejenom z hlediska těch krátkodobých a dlouhodobých cílů, jak už zaznělo, ale vlastně už i těch detailních kroků. Já mám nějaké své známé, kteří, když jedou na dovolenou, tak jenom sednou do letadla, většinou nemají ani vybranou destinaci a třeba nemají ani batoh a někde prostě dorazí a někam jdou, někde zaťukají, někde přespí. A je to takhle pro ně ideální. A může se zdát, že tam nemají žádný plán, ale vlastně v tom je ukrytý takový plán. Je to takové, že budou mít takovou dovolenou, prostě ji nebudou jakoby plánovat. Možná to nemusí být ani tak plán, jako spíš strategie. Nic neočekávají. A někdo to takhle má i v tom obecném životě. Že neoček, neplánuje, ale očekává, co přijde a na to reaguje. Takže hodně záleží na tom subjektivním dojmu. A když je člověk takto šťastný, že volí v daný moment, kam se vydat, tak to tak samozřejmě může být. Ale řekněme, že pořád to je nějaký plán nebo strategie, a vlastně je to akorát uh, ochuzené, nebo ochuzené ani ne, ale ne, nezahrnuje takové to takovéto plánování dílčích kroků. A takhle to je pro ně super. No a pak jsou na druhou stranu lidé, kteří když jedou jakoby na dovolenou, tak mají naplánovanou destinaci, cestu, mají naplánované jednotlivé kroky, mají naplánované jednotlivé dny, stravu na jednotlivé dny a tak jim to takhle vlastně vyhovuje. Že ten rozdíl už je potom v těch dílčích krocích. A právě s tím souvisí i ta druhá otázka, jestli jsou lidé šťastnější. A uh, právě když plánujeme, tak je rozdíl v těch dílčích krocích, protože čím větší máte představu o těch následných krocích, tak víc musíte počítat s těmi alternativami, kdyby se něco stalo. Ono, když jedou dva auta do stejného cíle a první auto prostě pojede třeba podle nějaké GPSky a je mu jedno, kudy, tak tam prostě dojede. A když druhé auto pojede do stejného cíle a bude mít plánu, že projede kolem tam toho místa, kolem tam toho, odbočí tam a tam, a najednou je někde nějaká uzávěrka, tak musí vymyslet alternativní cestu a musí zvážit, jestli se tam bude chtít vrátit, nebo jestli to oběde a jestli to nějak ovlivní naplnění toho druhého, té druhé zastávky, takže je tam potřeba mnohem víc jakoby spekulace. Někomu to takhle vyhovuje, ale je pravda, že tady v tom případě, kdy máme naplánováno více dílčích kroků, tak je potřeba mít dobrou kapacitu energie na to tady tohle ustát a zvládnout ta otázka štěstí je právě v tomhle hrozně subjektivní a je dobrý, aby si každý našel tu cestu, která jemu vyhovuje. Pokud pro někoho je v pořádku neplánovat a nemít ty, ty dílčí kroky a je v tomhle to spokojený, to, není to pro něj jakoby nějaké stresující, že neví, co bude, tak je to cesta pro něj. A pro někoho zase je ta cesta mít to popsané do detailů, počítat s tím, že to bude možná někdy trošičku takové stresující a pokud to člověk takhle zvládá ustát, je to pro něj v pořádku, tak je to zase cesta pro něj, aby se každý takhle našel v tom, co je prostě pro něj ideální. Uhum. Určitě se mnoho z nás poznalo ve vašem vyprávění. <laughs> Takže teď tady mám otázku z osobního života nějakého posluchače. Manžel na rozdíl ode mne vše řeší na poslední chvíli a není schopen plánovat dopředu. Já však vše musím mít v plánu. Je to normální, jak s tímto pracovat? Já si myslím, že tohle hezky navazuje i na tu předchozí otázku. V manželství se tedy jednak střetávají právě ty osobnostní styly i v té oblasti plánování, ale taky rozdělení roli. Já si dovedu představit, že vy i manžel máte nějaký plán, ale každý volíte vlastně jinou cestu nebo realizaci. Je to i hodně připomíná, jak to máme doma, že třeba když si s manželem naplánujeme nějakou náštěvu, tak manželovo plánování zahrnuje nemít naplánovanou práci a případně naplánovat, jaká bude cesta a u mě to zahrnuje plánování celého odpoledne, v kolik se pojede, v kolik vstává mladší se aby nám to vyšlo, co si vezmeme na sebe, co budu mít náhradní oblečení, co všechno nakoupím a tak dále. Takže si myslím, že ten balík je úplně jakoby jiný, než to, co má třeba můj manžel. A je to právě dáno tím, že třeba zrovna v našem případě mezi mnou a manželem je v tom plánování rozdíl, ale vlastně je to i rozdělení rolí, že on řeší takové ty praktické cestovní věci a já řeším třeba právě děti. Takže si dovedu představit, že se v tomhle právě hrozně odráží Takovéto přirozené rozdělení rolí v manželství a v rodině. Ale zároveň si dovedu představit, že ta problematika plánování v manželství nebo obecně v nějakých vztazích je širší a někdy i komplikovanější. A nemusí to být vždycky úsměvné, ale naopak takové frustrující a plné rozčarování a zklamání. Je dobré o tom ve vztazích mluvit. Zeptat se, jak to ten druhý má, být upřímný v tom, jak se v tom cítím já a co bych případně potřeboval. Je to určitě prostor pro komunikaci a snad i změnu, ale určitě je dobré počítat s tím, že i takové změny nejsou jednoduché a chvíli trvá, než si takový dne. sedne. Dobře, děkuji. Tak pomaličku se blížíme ke konci a některého z našich poslech, posluchačů také zajímá, jak bojovat s pocitem, že spousta plánů nevychází. Je chyba v tom, že špatně plánují nebo ne? Myslím si, že už se možná budu v něčem opakovat, že e, některé podobné reflexe zazněly v těch předchozích otázkách. Pokud máte pocit, že vám většina plánů nevychází, tak je na místě zhodnocení plánu s ohledem na realitu a zároveň vaše reálné možnosti. Samozřejmě, že vám plány nevychází, tak může to být dáno tím, že vám prostě nepřejí ty vnější okolnosti, jako máte v plánu dovolenou, ale neumožní vám to COVIDová opatření. Ale zároveň to může být tím, že nemáte stanovené reálné plány anebo nemáte potřebnou motivaci. Když vám plány nevychází, zastavte se a koukněte se na to, co se děje, že to nejde. Není nutné být nějak přehnaně sebekritický, je nutné přijmout uh, jakoby vliv i těch vnějších okolností, ale zároveň bych k sobě upřímný, nakolik je tam uh, hraje roli moje motivace a moje reálné možnosti. A je pravda, že často to je prostě kombinace obojího. Takže je na místě nějaké dobré, nějaké objektivní zhodnocení, být k sobě upřímně a opravdu to tak jako na férovku si sám sobě položit, nakolik které faktory hrají roli a co já s tím můžu udělat a případně to podle toho prostě pozměnit. Uhum, děkuji, super. Možná ještě s tím zhodnocením plánu, jak jste, jak jste zmiňovala, mě napadá, je třeba vhodné, když se nám třeba něco nepodaří naplánovat, jsme z toho nějakým způsobem frustrovaní, zhodnotíme si ho a je nějaká frekvence určená, třeba, já nevím, něco si naplánujeme a třeba po týdnu si ty své plány nějak zrevidujeme, zhodnotíme, nebo je nějaká frekvence nějak určená, abychom se v tom cítili třeba dobře? V tom plánování, nebo nezávisí to na té délce vůbec toho hodnotícího nějakého období toho plánu. Nebo... Je, to, je to dobrý podnět určitě. Uh... Samozřejmě je to hodně subjektivní, pro někoho tady tohle nemá smysl, protože vnímá, že mu to takhle jako by jde a nemá potřebu si to nějak reflektovat, ale vlastně pokud někdo s nějakým plánem začíná a často to si myslím, že je uh, takové pěkné na začátku toho nového roku, když si dáváme nová předsevzetí, tak vlastně je to taky nějaký ten plán, tak třeba si říct za ty dva týdny nebo za měsíc, kouknout se na to, jak mi to šlo, co to se mnou dělá, jestli to má nějaký efekt, nemá to nějaký efekt, takže pokud si člověk zavádí pro sebe nějakou jako strategii novou, tak bylo by dobré, aby si za, za, nějakou nějaký mezník, za, za kterým se na sebe prostě podívá a řekne si, co to dělá. A zase záleží možná, jak moc ten plán má být jakoby, zasahovat do toho našeho života. Pokud to má být něco týdenního, tak je dobrý se určitě za měsíc na to podívat. Pokud to má být nějaká denní věc, tak možná je dobrý se na to podívat za týden. Uhum, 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 rozumím, super, moc děkuji. To mi tak jako napadlo přitom. Okay. Paní Hanko, my jsme na samém konci. Rychle nám to dnes uteklo. Děkuji vám za vaše odpovědi a rady, které pro nás stejně jako vždy byly užitečné a obohacující. Vám i našim posluchačům přeji pevné zdraví v tomto sichravém počasí a ať máte pěkné podzimní dny. Budu se těšit příště a to už u závěrečného dílu naší kampaně, kdy bude naším hostem také koordinátorka duchovní služby ve Slovské diakonii, paní Miriam Sekeová. Tématem posledního podcastu bude, jak si stát za životními hodnotami role křesťanské víry a naděje. To už je ode mne vše. Přeji vám krásný zbytek dne a nashledanou. Děkuji taky krásný zbytek dne. Naschledanou.